Dneska si představíme stojanovou vrtačku Vario. Na český trh ji dodává firma Garland a je od známého výrobce Shepard, to znamená v modré barvě. To, co je na té stojanové vrtačce zajímavé oproti jiným stojanovým vrtačkám, je to, že má nastavení plynulých otáček a na to se podíváme. Vybalíme si ji z bedny. Bedna je pořádně těžká, necelý 40 kg. Vrtačku definuje takovýhle pořádný sloup. To znamená, že je robustní a stabilní. Vrtačku jsme si složili, je červenomodrá a otáčky regulujeme pomocí této páky. Čím rychleji točíme, tím víc se to otáčí. Konec randy, podíváme se na tuhle potvorku, to jsme teďka doskládali. Tady má náhodou stejnou barvu a sloužila spousty let. Tady nám taky bude sloužit spousty let. A podíváme se na základní užitečnosti, který má. Je to otočný motor se sklíčidlem s hlavou, který můžeme dát mimo osu, a stejný mechanismus patří i u spodní podložky. To znamená, že nám to umožňuje libovolně si nastavit výšku vrtání, například mimo stůl, můžeme si otočit, tomu je přizpůsobený i boční hřeben, který se poměrně unikátně otáčí po ose středového sloupu, tam, kam potřebujeme. Hřeben přesně nám pomáhá samozřejmě s výškou, spodní plotna je nejenom rovná, ale je i náklopná, takže jakýkoliv vrtání pod úhlem můžeme mít přesný. Plotna je vybavena opěrkou s rolováním, to znamená, že i delší kus se nám nebude páčit a můžeme přesně rovně na něm dělat. Název té vrtačky je Vario, to znamená, že to má variabilní nastavení plynulých otáček a to je díky pohyblivým řemenicím. To je to, co mě štvalo u těch všech ostatních, že jsme měli tři průměry kol, nalevo, napravo, proti sobě a museli se mechanicky řemeny sundávat dolů. Tady máme jenom jedno kolo, který je přítlačný a vlastně to s tím řemenem funguje tak, že zvětší nebo zmenší průměr té řemenice a podle toho nám to funguje. Je to příjemný, plynulý a ty otáčky si můžeme zvolit přesně podle materiálu, se kterým děláme. Z boční strany tady máme plynulou regulaci otáček pomocí páky. Tady na displeji digitálním máme ty otáčky znázorněné. To znamená od 450 otáček asi do 2500 otáček poměrně plynule. Na předním panelu máme také ovládání užitečného křížového laseru, díky kterému můžeme vrtat vždycky uprostřed a samozřejmě pomocného osvětlení. Vrtačka je vysoká, má poměrně dlouhý krok, to znamená, že si tam chytíme všechno, co chceme. Sklíčidlo má 16 mm, obejdeme se bez klíčky a aby jsme se k němu dostali, tak si pořádně odkloníme kryt a utáhneme tam, co potřebujeme. Do sklíčidla můžeme upnout například brusný válec se smyrkem a dorovnat si některý materiál. Je užitečné na spodní plotnu si přidělat malý strojní svirák, kde si přesně upneme obrobek a křížový laser nám pomůže určit jeho střed. Tato vrtačka může být ozdobou každý dílny a díky ní můžeme přesně vrtat, přesně dělat spoje, otvory pro spojovací materiál, pro dřevo nebo to, co potřebujeme.